Mnoho lidí je přesvědčeno, že respirátor funguje jako velejmenné síto, přes které neprojdou breberky, jako jsou bakterie, viry a další takové ty jednobuněčné blivajzy. A mnoho dalších lidí ví, že to tak není, protože virus je nesmírně maličký. Jenže fyzika hodně maličkých věcí se vymyká naší běžné zkušenosti. Bude dobré vědět, jak skutečně ty respirátory fungují. Pro začátek, ať víme, v jakých rozměrech se pohybujeme. Ty úplně největší viry, které jsme v přírodě objevili, mají velikost kolem 1 mikrometru, to je tisícina milimetru. Tedy jen o chloupek více, než je vlnová délka viditelného světla. Pokud tedy budete mít ten nejlepší optický mikroskop na světě, dokonalou trpělivost a špičkový zrak, možná je v něm uvidíte jako rozmázlou šmouhu. Chřipkový virus nebo koronavirus je ještě o řád menší a pokaždé, když nám někdo ukáže jejich obrázek, tak garantuju, že vznikl jinak než optickou cestou, protože viditelné světlo se u tak malého objektu ani nemá o co odrazit. A respirátor, světe div se, nemá problém i s částečkami mnohem menšími. Jak to dělá? V tak malých rozměrech je totiž všechno lepkavé. A může za to fyzika, kterou ale spíše znáte z chemie. Síla, která drží pohromadě molekuly a krystalické mřížky, který vlastně způsobuje to, že všechny věci se kolem nás okamžitě nerozpadnou na jednotlivé atomy, je elektromagnetická. Kladný náboj protonů je koncentrovaný v jádrech atomů a záporný náboj elektronů v atomovém obalu. V rámci chemických vazeb drží pohromadě jednotlivé atomy v každé jedné molekule silou o mnoho větší, než je ta druhá, kterou znáte ze svého okolí. Ta gravitační. Rozhlédněte se kolem sebe, ohmatejte si to všechno a to vše drží pohromadě díky síle, která je silnější o mnoho řádů než gravitace. Řekl bych vám o kolik, ale stejně byste mi to nevěřili. Je důležité zmínit, že elektromagnetická interakce má na rozdíl od gravitace přitažlivou i odpudivou složku. Částice se stejným nábojem se odpuzují, proto se nepřitahuje všechno se vším jako v případě gravitace. V rámci našeho normálního světa jsou náboje naštěstí většinou rozloženy celkem rovnoměrně a na těch pár výjimek, kdy se na kočku nalepí polystyren, nebo na nabitý hřeben kousky papíru, pohlížíme jako na zajímavé fyzikální experimenty. Když se ale podíváme do mikrosvěta, virů a respirátorů, tak jsou podobné interakce vlastně pravidlem, protože náboj zdaleka tak rovnoměrně rozložen není a tak elektromagnetická interakce prosakuje z molekuly ven. Vodíkové můstky nebo van der Waalsovy síly, které z velké části mohou například za to, že kapka vody drží pohromadě, že usedlý prach nespadne ani když zaprášený povrch otočím a že i když je dokonale vyčistím, tak jsou okna za chvíli zase špinavá. Způsobuje také to, že se mikroskopické částečky přichytí k vláknům respirátoru takovou silou, že už tam zůstanou. To by samo o sobě nemuselo stačit, proto má každý lepší respirátor více než jednu vrstvu. Ty nejmenší částečky jsou tak malé, že i v proudícím vzduchu se pohybují velice chaoticky díky jevu, kterému říkáme Brownův pohyb. Browne, pohyb! Browne, co se mi tu motáte? Během jejich chaotické cesty je velice pravděpodobné, že do některého z vláken narazí a už na něm zůstanou. Velké částečky, které jsou jen o chlup menší než díry v jednotlivých filtrech, se zase naopak pohybují téměř rovnoměrně přímočaře, tedy v rámci svého mikrosvěta. Taková částice má rovněž velkou šanci, že do některého z vláken narazí a už na něm zůstane. Nejhorší jsou částečky tak někde mezi, které se nechávají unést proudem vzduchu. A mezi ně právě patří i viry. Co s tím? Pokud nestačí síly, které jsme popisovali před chvílí, musíme použít těžší váhu. Tady má elektromagnetismus další eso v rukávu. Elektret je něco jako magnet, ale místo magnetického pole kolem sebe vytváří pole elektrické. Vlákna v respirátoru jsou právě takto zelektrizována. Jedna strana vlákna kladně a druhá záporně. A neutrálně nabitý virus přitahují obě. Vlákno je vyrobeno z nevodivého polymeru, tedy z látky, ve které nemohou elektrony zase až tak volně proudit. Během výroby je tedy možné vlákno zelektrizovat tak, že se náboj udrží celkem dlouho.
Celá tato chytrá fyzika ale naprosto selhává, když je respirátor nasazen špatně. Pokud může vzduch volně proudit kolem nosu nebo skrz housy, tak je celá tahle elektromagnetická technologie k ničemu a účinnost jde rapidně ke dnu. A vůbec největší experti nosí roušku nebo masku pod nosem. Fuži, jako nemusí nosit vůbec. Není lepší vypadat jako rebel, který se nebojí hrdinsky vyzvat virus a porazit jej ve férovém souboji holýma ústy? Asi to bude lepší, než vypadat jako nedouk, který nedával ve škole pozor, když se probíralo dýchací ústrojí. Co je dnes za den? Jaký je rok? 12. května 2021 vypukne pod tímto videem komentářová flame war a já jsem byl vyslán do minulosti, abych této válce zabránil. Vše způsobí dotaz, který zní: když respirátor zachytí i ty malé částečky, jak to, že nezachytí molekuly kyslíku, který dýcháme? Respirátor může zachytit pevné částice a kapénky. Nezachytí kyslík při pokojové teplotě ani další plyny. Mezimolekulové vazby v plynech jsou příliš slabé na to, aby se dokázali vypořádat s Brownovým pohybem. Molekuly plynu se neváží na vlákna ani mezi sebou. Existuje ale naděje schladit kyslík na 90 kelvinů, tedy asi minus 183 stupňů Celsia. Rychlost Brownova pohybu klesá s teplotou a při této teplotě mezimolekulární síly zvítězí a kyslík zkapalní. Existence lidstva a života, jak jej známe, je ale při takovýchto teplotách vyloučená. Zase se složím. Děkujeme Hnutí odporu, Slezské univerzitě v Opavě, našim patronům na Startovači, Evropské unii a Ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy za jejich podporu, kterou umožňují vznik tohoto pořadu. Pokud vás baví fyzika, přijďte ji studovat na Slezskou univerzitu v Opavě. A pokud ne, přijďte studovat například digitální biznis, což je obor z budoucnosti. Neexistuje osud, jen obor, který si vyberete na mixuj.slu.cz. Browne, právě jsem trošku přebudil mikrák. A na konec dílu si uděláme krásný experiment. Vemte si respirátor, který určitě máte každý doma, a zkuste do něj napustit vodu. A zkuste odhadnout na základě toho, co jsme se dnes naučili, zdali voda proteče skrz. Já ten experiment udělám tady, ale výsledek vám neřeknu. Musíte to zkusit sami.